ten deštník. Dej mi ten deštník. Nádhera. Krásná náhra. Nevá. Pojď do bodu, jo, pijo.
tě chytneme o něco, tak to je vící. To je dobré. Hezky, ale hezky, ale to dám zádu. Ucuvuj to, ucuvuj to. Tak. Ucuvuj tu hlavu. Ucuvuj hraný. Jo, znova, jo, znova. Tačí, tačí, to dávaj to, chytám zádu. Vojta, Vojta, Vojta! Vydáme zpátky, jo? Ukončíme si to, jo? Hezkej serv. Pojďte ještě dát osmu, jo? Modeský, modeský, pojď na ber. Jo, dotáhneme to, jo, do vítězně v kopce. Pojďte, jo.
Jo, tak to je ono. Jo. Zájem, jo. Zájem,
Dáme to málo. Ale jo, to přeskočí. Oh, no.